Takže, já vás zdravím u takového oznámení. Ano, jak už jste si přečetli, tak chystám dneska live od sedmi večer. Doufám, že nikdo nebude taky dát live, protože bych nerad jako, prostě aby by měli dva live, prostě to je divný. No nic, tak prostě, že bych prostě od sedmi dal live. Nevím, co tam ještě budu hrát, ale určitě si tam zahraju I Wanna Be The Guy, abych vám to krásně vynervil v té hře. A ještě nevím, co dál. Takže od sedmi budete čekat na odkazu, který je v popisu videa. A já... No, řekněme, že tohle video je k moje 300. video, jakože mám 300 videí, kdo by mě pochopil, a ještě k 1300 odběratelů, takže taková třístovková edice. Takže v 7 mě můžete vidět na, asi to bude live stream, ještě nevím, hodím to do popisu, takže zatím a děkuji, jestli přijdete.